Stačí páska? Ne vždycky. Tohle je častý dotaz našich zákazníků, kdy použít protiskluzovou pásku a kdy sklolaminátový pás. Dneska se blíže podíváme na protiskluzové pásky a sklolaminátové desky. Ukážeme si rozdíly mezi nimi, jejich výhody a nevýhody pro konkrétní prostředí. Začneme nejprve protiskluzovou páskou. Jedná se o materiál, který je ohebný, dá se jednoduše stříhat, je samolepící, to si můžeme ukázat. Každá ta páska je opatřena folií a tady je silné kontaktní lepidlo. Protiskluzové pásky jsou skvělá volba, pokud chcete zařídit protiskluzový povrch rychle a levně. Jedná se o variantu, kterou jednoduše své pomocí nalepíte, poté co nejprve očistíte a odmastíte povrch. Máme ji dostupnou v různých šířích, standardních, 25, 50, 100 mm a dále, ale možné jsou i varianty na míru. Tam stačí napsat požadavek, možné jsou různé barvy, od standardní černé přes žlutou bezpečnostní, která se používá na hrany schodu, značení vlastně prvního, posledního schodu, což je žlutočerná. Dále pak i pro přizpůsobení v interiéru různé barvy jako béžová, bílá, šedá, hnědá. Hlavní výhody pásek jsou rychlá aplikace, cenová dostupnost a široká nabídka barev, šíří, včetně nabídky na míru. Teď se podíváme na sklolaminátové desky. Jedná se o pevnější desku. Se můžeme podívat blíže. Je to odolnější řešení oproti protiskluzové pásky, které se vhodí právě na aplikaci jak do interiéru, tak do exteriéru, ale na povrchy, kde chceme delší životnost protiskluzu, více frekventované místa, nebo místa, kde by běžná protiskluzová páska neobstála, jako jsou například dřevěné exteriérové povrchy, lávky, rošty, nebo místa, která jsou nevzhledná a chceme je renovovat. Potom také nerovné povrchy, kde by opět páska nedržela. Výhody sklolaminátových desek a pásů: mechanická odolnost, dlouhá životnost oproti protiskluzových pásek, vhodné do interiéru i exteriéru, odolnost klimatickým a povětrnostním vlivům. Rovněž stejně jako protiskluzové pásky, možnost výroby na míru a máme dostupné i ve standardních rozměrech. Sklolaminátem můžete skvěle zakrýt nedostatky starých schodů nebo opotřebovaného betonu. Stále nevíte, jakou variantu zvolit, jestli sklolaminát nebo páska je pro vás lepším řešením. Pošlete nám bližší informace o vašem projektu a fotografii místa a my vám rádi poradíme.